Ani to však ještě není konec. Světové židovské organizace i veřejné mínění teď začaly požadovat, aby spojenci proti neuvěřitelnému vraždění zakročili, aby bombardovali plynové komory, krematoria i příjezdové železniční tratě. Sám britský premiér Churchill psal: "Vyproste z vojenského letectva všechno, co můžete, a bude-li třeba, odvolejte se na mě." Nestalo se však vůbec nic. Spojenecké velení to odůvodňovalo řadou strategických komplikací, ale fakt je ten, že bylo krátce po invazi v Normandii a podpora a obrana vlastních jednotek na západě byla ve srovnání s životy zbídačených Židů, kde si daleko v Polsku, jasnou prioritou. Koncentrační tábor v Osvětimi byl nakonec osvobozen až koncem ledna 1945 postupující Rudou armádou. Němci před odchodem vyhodili do povětří plynové komory i krematoria a všechny vězně, kteří ještě byli schopni pohybu, odeslali na nucené práce do říše. Při osvobození tak v troskách tábora přežívalo pouhých 7 000 k smrti zesláblých vězňů.